Takže čau! Vítejte u našeho nového videa a dneska je to ochutnávka #3. Máme tady Semtex, nějakou kokosovou, Zido, bezlepkovou, Red Hots, co? Red Hots. A Chris Black, 3 druhy sýra. A jdem na to. Takže nejdříve ochutnáme Semtex, aby jsme to měli. Musím vidět. Tak kdybychom, to je jak Red Bull úplně. To nemá takovou chuť, to je jako kdyby v tom byla voda nebo něco. Jo, ale to je fakt jak Red Bull. Mně to připadá, jako kdyby to tam bylo, Tak, jdeme ale na prostě, další. kdyby tam byla voda. Já bych asi vzala ty bezlepkové sušenky. Ne, že jsem u toho. Ty vole, Co to je? takhle to vypadá, jo. Myslím, že to bude chutnat dobře. Voj. Ale jo. To je fakt bez chuti úplně. Ale, fuj, to není to tak. Chutná jak pro děcka ty slušenky. Jo, to je dobré. Ne, mi to chutná jako dětská kaše. Jo, úplně. Ale nejedla bych to. Takže to tak nechutná. Jako další Zido. Si tam mám. Tisím. Takže máme tady Zido. Zido je to kokos a já moc kokos nevím, takže já si jenom tak kousek kousnu. Počkej, jdem se posunout, počkej. Posunem se. Takže omlouvám se. Jdeme na to ochutnat. No. A já nejím kokos. Ale ten kokos tam už nejde. Ne vůbec. Dobré. Jako dále bych ochutnala ty 3 druhy sýra. Kurně. Takže co máš? To si děláte prdel, bratčko. To je moje mamka. Tak jo, ale 3 druhy sýra. To zní zajímavé. Každý řekne, co má za druh sýru. Ale to říká v jednom. A jestli bude mít jako každý jiný? Jo, ale v jednom každý. Není. To je normální žlutá platka. To je dobré. Žlutá oplatka, není tam sír. Ale mě trochu tam jde cítit. Myslím, že tam je mozzarella nebo něco. Nejsou to 3 druhy sýra, jak jsem očekávala. Ale je tam ještě jeden balíček. A ten je úplně pevný. No. To není spíš syrové, ale je to jak kdyby slané úplně. No však? Takže jako poslední Red Hots, vypadá to teda takhle. No. A na konci to oznámkujeme, jo? Ale já mám velká. To je dobré.